skvětináčů. Musí ale ještě pořádně vyschnout. Vám chci ukázat, jaká se utvořila struktura mozaika. Na každé straně je jiná. Tady je kus cihly, jinak jsem ten cement míchala s cihelným prachem. On až vyschne, tak by se to mělo objevit víc. Tady toto je z plastových podloh. Krásná struktura se udělala. Tady mám zalitý kousky dřeva z kořené, z toho kříže, který jsem dělala. No. Nahoře jsem zalila pár pecek, někdy se vyloupaly, to ještě pak budu brousit. Ale ta struktura, díky tomu, že to taky udělá ten igelit, je fakt nádherná. Musí prostě vyschnout. Takže počítám tak určitě měsíc. Tak zatím.